Klikovka vypadá následovně. Je to vlastně srdce celého motůrca. No, má jednu část kratší, kde je napojená vlastně spojka přímo na klikovce. Tam ozubené 1000 hran tady je. Jemné závit M8x0,75. Na této další části je konus zde, kde by správně mělo být naražený magneto. Jo. Tady toto už je upravovaná klikovka, kde je vlastně udělaná už přidělená drážka na pero, pak jste měli problémy, jinak tam je kotoučový pero, woodroofovo a zase opět jemný závit. Na toto přijde nasadit magneto. Či toto už není originál klikovka. Na originál klikovce je to menší a je to woodroofovo, to znamená kotoučový pero, půlkulatý. Jo. A na tuto klikovku, když se mrkneme, je potřeba nasadit ložiska. Jo. Ložiska označení 6204, celkem 3 kousky. Na stranu spojky 1, na stranu magneta 1, pak mezikroužek takovej, nevím, na co to tam je, asi na prd, nicméně tam musí být a další ložisko. To celé přijde nasadit sem do tohoto otvoru, kde vidíte, zase je tam jištění tou segrovkou. Mám tady, to je vlastně ta půlka, kde mám nachystané ten pajšl, neboli pravá půlka, kde bude řetězový kolečko posléze, takže to přijde tou další stranou té klikovky, či touto stranou sem. Jo? Klikovku jsem tam nacpal, opravuju se, tu ložiska na klikovku jsou 6202, jo? Čili tady vidíte tu půlku toho motoru, vlastně už nic nebrání tomu, aby jsme ho spůlili, to znamená přikryli ho s druhou polovičkou. Jo? Klikovička se nám potom takhle elegantně otáčí a pohání nám vlastně celý tady to soukolíčko. Takže takhle nějak to vypadá jako v celku. Čili nám nebrání nic tomu, aby jsme tento motor spůlili. Je tady jedna věc, když přiklápíme ty půlky motoru k sobě, to znamená toto na to, je důležitý tady tento zobáček na brzdě, jak je pro brzdu, aby zapadl do protikusu toho kártru semka mezi toto, aby se to dalo opřít, aby se to mohlo opřít při zabrždění. A vlastně princip je pak ten, že tady se to opře, ten bazmek, tam je závitek a tady je ozubení, vidíte? To znamená, toto se zapře, tím pádem tady je táhlo za zadní brzdu a tím pádem to brzdí. Jo? Až se zase přišlápne, tak tento závit zase pojede a sepne se to s tím kolečkem tady, tím hnacím. Jo? Takže je to opravdu důležité, aby tento bazmek voláky zapadl hen do tady tohoto nesmyslu. Takže když ten kárter tady to máte uražený, říkáte si, jde tam na hovno, tak to radši nespůlujte, páč. Ne, že byste nezabrzdili, ale máte hrozně dlouhou reakční dobu. Tady už teda vidíte to trojkový kolečko, trojkový, vlastně úplně magor už, jedničkový, takže to spůlíme a uvidíme, co z toho bude, jo?